tohle, co je zrovna tady u ženy, tak ten byli chlapi kamionáci tady na přehradě na rybách a tady tam přijelo auto a kolem něj pobíhaly dvě štěňátka, jo, najednou auto odjelo a štěňátko k ním přišlo. No. Tak to sem chlapi přivezli, aby jsme si ho, jestli bychom si ho tady nenechali, že oni jedou s kamionem a že si ho nemůžou nechat. No. Tak je náš, víš, Víčago. Tamhle tu někdo vyhodil tu černou, ten je pod ženou. Tenhle se tady narodil. Tam toho vzadu toho vyhodili v prosinci v krabici k trafice mu chodci. Tak se asi plný dojel. Zlobí hrozně moc. Spadl do kamerlomu jako malinkatá a měl něco s packou, jo, s nožičkou, měl nějaký jaký vyvrácený. Tak jsme si řekli, tak jestli pej nechci, já pomnu, tak já si pej přijedu. No tady jsou vlastně okrasní kačenky, to jsou karolínky, mandarinky, skořicové kačenky. Tamhle jsou divoký husy, labutí husy, ladenský husy, bernešky velký. Můj otec vlastně měl zvířata rád, měl jich taky hodně a asi jsem to všechno zdědil tak nějak po něm, jo. Prostě ke všemu mě dostával, okazoval mi, že jo, jako malinkýho mě brážel, koupil mi andulky a křečky a myši a já, kde jsem mohl, tak jsem slepejše nosil domů a prostě těm zvířatům tam prostě asi něco muselo být, takového něco, nebo co mi ten Bůh dal prostě nějakou tu lásku k ním. Vlastně, já když jsem nastěhoval sem, tak vlastně jsem sem přišel, měl jsem jednoho psa, dva koně, kočku a 4 slepice, jo. A vlastně během roku jsem tady měl skoro 2500 zvířat, jo. Já prostě nevím, já asi, ale určitě, jak říká moje žena, prostě nedokážu říct ne, jo. U mě je asi taková nějaká chyba prostě říct ne, nezlobte se, já už to zvíře nevemu, jo. Mě furt něco říká, hele, když si ho nevemeš, tak ty lidi jsou tak hloupí, že ho vemu a tamhle ho nikam zahodějí. Bude pobíhat, buď to si ho někdo veme, nebo ho srazí auto, nebo ho zastřelí, a nebo to zvíře s teskem vlastně pojde. No. No a bude mít paní Diko vrazová večeři. Co mě ho toho Tomáše? Když se mě řídí tady a pane Váňa, co byste potřeboval? Já jim vždycky povídám, víte co, já jich potřeboval pořádných pár facek, abych už žádný zvířata jsem nebral a nedělal jsem takovouhle kravinu, co dělám. No ne, tak jsme to nemysleli, jako to je záslužná práce, ale co byste pro ty zvířata potřeboval? Já vám, podívejte se, já vám to řeknu upřímně. To, co vám doma zbývá. Jsou podnikatelé, že jo, vlastně, který mají potraviny a takovýhle ty a mají tam nějaký ty přebytky, že jo, pro ty zvířata, krmení, jo, takže to nabídnou, přivezou, jo, prostě darujou to pro ty zvířata. Každý kousek toho krmení je dobrý, protože tady těch zvířat je hrozně moc a prostě tak si zase cením toho, že prostě přijdu a řeknu, hele, ty zvířátka to snědí prostě a my posloužíme dobrý věci, jo, nemusíme to prostě vyhazovat. Metrák pšenice určitě a takových 50 kilo masa. Každý den, no. Jeden po druhým, jo? Klidu. Mári, pojď. Mezi to se dává vlastně zelenina, ovoce, jo. To se nedá ani tak nějak spočítat, že myši se dávají, potkaní, křečci, jo, zase dravcům, jo.
Ráno vstáváme na tu půl sedmou. No tak dáme si ranní kávu černou. No a pak prostě žena si jde v svých zvířatech. Jo, já vlastně mám rozdělanou, připravený krmení pro kuřáčka, pro perličky, jo, pro bažanty, že jo. Teď směse namíchat, jo, aby jsme jim to dali. No, žena jde vlastně dělat kozičky, tadyhle šelmy, jo, všude se vymění voda, dá se čerstvá voda, dojede se pro krmení, jo, pro zeleninu, jo, do města. Občas přijde nějaký udání zase, no, tak. Tak se řeší to, a to je prostě půjde kola. Občas nějaký, přinesou nějaký zvíře, když najdou, nebo mezi tím přijde tisíc telefonátů. Tohle to nám zbylo, nechcete to pro zvířata. Je to práce prostě od rána do večera furt. Ale zase ty laně začnou klást mláďata, jo, začnou se rodit mláďata, tak je to zase taková odměna za ten rok prostě, že člověk říká, tak jsem k tomu rok chodil prostě a teď se to narodilo prostě, zase mi o jedno zvířátko přibylo navíc. Jo, je to taková radost, no. Každý nemůže být podivín, jako jsem já. Prostě já vím, že pokud se budu moc hejbat a budu moc prostě dělat, takže ty zvířata prostě neopustím a budu pro ně dělat první, poslední. To jako mě nejvíc ranilo, prostě bylo to, že když jsme s ženou byli ve městě, přijeli jsme z města domů a tak jsme se šli podívat k jelenům. Jo, vlastně člověk to prochází takhle půl mezi těma zvířatama a nakonec jsme zjistili, že tam jsou jelení, laně, jo, bílí daňci, že to je pomlácený. Jo. A v momentě, kdy zavoláte policii, jejich první otázka, nevíte, kdo by tam mohl být. Že jo. A ve finále, aby se to zahladilo, prostě tak se řeklo, že jeden pan zoolog povídal, že tam nemůže být s nima lama, že to udělala lama, lamák vlastně, který byl agresivní. Ty lamák na mě s nima do dneška spokojeně spolu žijou, všechno, ale nevím, jestli má někdo na mě vztek, jo, měl, prostě, že se mi to daří prostě, nebo mi chtěl nějak ublížit, já říkám, je to ubožák, když teda má něco proti mně, má přijít za mnou nebo mě chytit někde prostě, když tady někde jsem venku, prostě slouc mě tam, ale jako mstít se na zvířatech, jo, když nemají kam utíct, jo, jsou to je prostě, ten člověk nemá cit a prostě podle mě to je ubožák a takový člověk by vůbec neměl mezi náma vejít. A o to potom víc vás to bolí, když prostě to vychováte vlastně od malinkýho, jo, to vychováte prostě a všechno si zvyknete si prostě, že to za váma chodí a mazlí se to s váma, všechno žere to z ruky, je to prostě takový hezký, viď? Takový hezký zvířátko a nakonec sem potom přijdete a vidíte, že to je prostě tady mrtvý, jo, tak o to víc prostě mě to bolí, že prostě někdo prostě dokáže to hele ven a že prostě pojďte. Tomáši, pojďte. Pojď Šikulo. Šikulo, pojďte. Šiku, Tomáši, pojď. Tome, Šikulo, pojďte. Já, když kolikrát sem lidi přijdou, tak si říkám, poslouchejte, máte doma maminku, tatínka, máme. Já pam, až budou starý, tak je vemete a šupnete a někam do úkolku. Taky. A oni, no vy jste parivání nějaký divný, když tohle to je zvíře. A tam to jsou lidi. Já pám, ale tak vy to zvíře máte 8 let doma. Je to člen rodiny a pak se ho zbavíte. Já pám, to se vám dá normální. No víte, no.
Nejdu. Tohle to všechno je daný tou dnešní dobou. Doba je uspěchaná, lidi nemají čas na své děti, že jo? Děti se zabaví lehko, tady se jim pustí počítač, zavysvědčený dětem. Králíky, morčata, všechno možný. Oni si neuvědomují, že prostě ty prázdniny jednou skončí, děti půjdou do školy, rodiče půjdou do práce a to zvíře, když bude doma a je zvyklý si půjde hrát, to štěně, tak bude trhat, že jo? Když to pohoří do útulku, tam za to musím zaplatit 3,5 tisíce nebo 3 tisíce zaplatit, že za toho psa by mi ho tam vzali. Tak je lepší ho tady válně vyhodit za vrata a ujet. To je přece normální, on je blbý, on se o to postará. No tady jsou vlastně rysy, kočičky, viď. Tadyhle zachráním kosa malýho, že jo, tady ho krmím, půjdu ho nahlásit, hlejte, se mám tam mladýho kosa, který mi lidi ho mi donesli, našel tam někde ležet ve vodě, nebo v lese ho našli, spal z nízda, vítr rozchodil, tak se o něj starám. Než oni mi napíšou ano, my vám to dovolujeme, můžete ho tady mít, toho kosa, tak než oni, než to přijde, to je týden, 14 dní, oni jsou povinni do měsíce mi odpovědět, jestli ho tady můžu mít. A já už za 14 dní, že jo, potom toho kosa vemu a vypustím. A zas musím vzít tušku, papír, koupit si známku za 11 korun a napsat vážení kos, kterýho jsem chtěl, abych, že ho mám držení, nahlásil, bohužel jsem již vypustil do volné přírody, je volnej. A kdybych to měl podle zákonu dělat tak, jak se to opravdu má, tak vlastně nic jiného nedělám, ne každý týden tam posílám dvě žádosti, hele, Káně bouchl do drátu, je tady, má upálený křídlo, nevím, jestli mu to peří doroste, jestli se vrátí do přírody, nebo ne. Já bych nic jiného nedělal, než vlastně psal a jezdil po úřadech tam, zpátky, čekal bych měsíc na odpověď, mezi tím to zvíře pustím ven, tak jim zase to musím napsat, odhlásit. Prostě ty úřady mě úplně ubíjejí. Ubíjejí, ubíjejí. Kolikrát jsem šel s provazem už do lesa, říkal jsem si, prostě to už není možný, tohle to prostě, já nebudu furt platit, to je 15 000 pokuta, furt prostě už jsem si říkal ne. A vždycky jsem, tak jsem v tom lese seděl, pod tím stromem a tak jsem koukal, jak ti ptáčkové zpívají a pak jsem si říkal, no komu myslíš, že bys ublížil? Jo? Vždycky jenom těm zvířatům, nikomu jinému. Prostě tam ty bedeky je blbec, no prostě. Vzal si toho moc, oběsil se, zapať pánbu, cvoklo mu, prostě už to nevydržel, měl toho moc. Tak si říkám, no takovou radost vám neudělám. Otázky neskutečný, jo, co mi chodilo od lidí. Pane Vaňa, kdyby vám utekli, ježišmarja, někoho pokousali. Já pán, prosím vás, vy máte strach, ukažte mi v novinách, v tisku, kde utek lev a někoho pokousal. Kde? Já pán, a vemte si to, že pes bobden někoho pokouše. No, a proč by ten lev někoho napadal? Právě kamarád od cirkusu, protože tam má. Že tam má lva, že teda už je 7 měsíců starý, že už to není na ochočení, ale že ho tam mít nemůže, prostě, že se mu rve s tátou. Tak ho teda nám přivez a jsme povíkali, ty tady je sám, bude mu smutno, že jo, to. No, tak jsem právě kamarádovi volal a povedal mu, ty hele, nevěděl bys někde ještě Bolvici k němu. No a tak, že má známýho zase v Německu, jo, ten, že tam lvy chová, tak teda, že by z toho Německa, že by snad by tam mohla ta lvice být, jo. Já jsem si vždycky přál mít svůj vlastní zoo, jo. Nějaký ten krokodýl prostě, ještě nějaký ty šelmičky, ten ocelot, cerval, karakal a takhle prostě, aby tady ještě byli. Teď už můžu říct, že svůj jsem splněn, jo, tak nějak... Ty ho neprovokuj, fuleři.
Ty Šikulo, hodnej buď a nezlob. Svým způsobem jste tady jako v kriminále. Jste prostě otrokem zvířat. Ale já nejsem jako otrokem zvířat jako znucení, ale jako dobrovolně, protože já jsem si ty zvířata pořídil, že jo? Dal jsem je do klecí, prostě i když je mám rád, chodějí ven, to všechno prostě, ale to zvíře potřebuje svou potravu, že jo? Nemůže si pro ní dojít, nemůže si ji donést. Každý zvíře má svý a každý potřebuje jiný krmení, no. To není prostě, že si řeknu, ono mrzne, tak to já to ještě 2 hodiny vydržím, ještě nepůjdu k ním. Ne, prostě musím se zvednout, jít, ano, dát jim to. Co jsi to udělal? Dostal si krabici, ty darebáku, jeden. To děláš páně, mě. Víď, kvíčalo, ten to dělá, to je ten černý Tomáš. Protože to je takový blbec slobivej, jo. Mohl by taky být zákon na to, prostě když ten člověk ty zvířata zachrání a jsou ty ochránci takovýhle frajeři, tak by taky tomu člověku mohli přijít, hele, ty zachránil zvířata X, tady nám vypíš fakturu, my to proplatíme, strávil se s tím hromadu času. To prostě nikoho nezajímá, že jo. Člověk tady jede v autě, že jo, srazí ho, taky pro něj přijede záchranka, odveze do nemocnice, dají mu první pomoc. Tak my jsme snad taky lidi a víme, když to zvíře prostě čukne do auta nebo bouchne do drátu, že bychom se o něj měli postarat. Jo. A byl jsem toho svědkem, jak ten ředitel to říkal, že jeho odmakář odpisoval. To je ten malej pekatýho táta, víš? Bylo takovýhle štěňátko, když to někdo vyhodil v krabici a hodil to do úplce k trafice. A mě v 8 hodin děvčata volali, pane Máňa, pojďte se podívat. A bylo to v prosinci, začátkem prosince. No. Tak jsem si ho vzal. Vej, kutínka, jo. Kučoš, kutínek, vej, no. Lidi, kteří čtou noviny, že jo, nebo mě vidějí v televizi, prostě se o ty zvířata starám, pane Váňa, víte co, prostě, já vám to řeknu tak, jak to je, prostě ten kůň je starý, prostě a nám je na jednu stranu ho líto dát prostě na jatky, nebo někomu, kdo by ho třeba na ty jatky poslal časem, že jo. Ano, tak se ten kůň veme, jo. Tadyhle tý kobyle, konkrétně tý černý, tak ty už je 26 let. Celý život běhla závodně jako klusák, jo, jako klusačka, jo, a nohy prostě zateklý, ať prostě se to chladí vodou, nebo maže, prostě už je to starý kuň, prostě, ale ona je zase moc hodná, jo, takže. Bohužel vždycky někdo jde, veme si foťák, ale proč on by nemohl nafotit všechny koně, jo, ne. Prostě on si veme foťák a stáhne si jenom tu hubenou kobylu, jo, nebo hubenou. Vlastně ona je stará, že jo, tak vlastně člověk taky prostě ke stáří, když je nemocný, že jo, tak prostě hubne a naopak někdo tlousne, že jo. Dá to na internet a už tam píše, podívejte se Váňa, jak on tam týrá koně, jo, prostě to jsou jenom kosti, on tomu nemá dát co žrát, on to takhle týrá. Jo? A ty lidi pořádají, pane Váňa, co to? Já pán, víte co, přijďte se podívat, takhle se podívejte. Je to sportovní kůň, no tak nemůže být nakrmený, je jí 26 let, jí kobyle, jiný už by byl prostě tamhle v pánu, že jo. Tady máte 10 let koně a teď prostě ten kůň vás 10 let živí, vydělává vám peníze, tahá v lese, slouží vám, seno naváží a tak všechno, jo, a po 10 letech, když prostě už nemůže tahat klády, tak prostě vy se mu odvětšíte tím,
že prostě ho prodáte do Polska na maso, anebo tady na maso? To je jako to, jste se mu odbytili za tu práci a dřinu, kterou on pro vás udělal, a teď ho vemete a dáte ho zabít? Pak nám ještě napíšou, hele, on tam inzeruje zvířata, prodává zvířata, tak to je vlastně množírna zvířat, jo? Ať jsou to bažanti, ať jsou to pávy, prostě a všechny, jakýkoliv zvířata, mláďata, že si je nemůžu všechny nechat. A nejsem zase nějaký ročet, který má miliony, abych řekl, hele, to zvíře si vem. Prostě já ho musím to zvíře prodat, abych zase měl krmení na zimu a na další to, prostě z toho důchodu a z toho prostě nemůžu říct synovi, hele, ty budeš tady vydělávat a budeš mi dávat tady 20 tisíc, abych já měl na krmení na zvířata, a proto, že jo. Nežádejte na něj, je můj, víš? To je můj pan Kačer, ano. Ty zlobíš, zlobíš, moc zlobíš. No, tak vidíš, šumáčku, víš? Co já říkám vždycky, to zvíře vás nikdy nepodrazí. Prostě ty zvířata jsou to sami, co my lidi. Akorát, že ty zvířata se jeden druhýmu nezávidí a neudává na sebe. Jo, ale my lidi prostě, jim je jedno, jestli tamhle to zvíře tam má o trošku toho krmeního víc, nebo mi, jestli tamhle ten pár má krásnější hnízdo než to druhý, jestli se jim narodilo pět housátek a těm jenom dvě labutě, je mi to úplně jedno, starají se o to, vychovají si to, ale my lidi prostě, hele, on má nový auto, pane bože, kde na to vzal, hele, on tam má zas nový zvíře, teď tam má lvy. No bože můj, to musel stát peněz, kde on na to vzal? Prostě to jsou takový, prostě ty lidi by si to měli uvědomit. Proč? Prostě ano, má nový auto, tak ať má nový auto, kde na něj vzal? No tak prostě baví ho auta, tak si koupil nový auto. Mě baví zvířata, splnil jsem si se synem sen, máme šelmy. Na jednu stranu prostě člověk z toho má rado, že to žere z ruky, ale na druhou stranu vlastně ty zvířata zjistějí, že je má člověk rád a věří jim, a proto to ty zvířata ve většině případech doplatí, jo. Každý ten člověk není opravdu tak dobrý, že by jim dal nažrat nebo že by jim dal pohlazení, jo. Některý jim dá nůž na krk a nebo je zastřelí a je to. Měly by být prostě vysoký tresty, prostě jakmile někoho chytnu za týrání zvířete, prostě za odložení, prostě za ubližování, prostě úmyslný, tak by měly být takový tresty, aby ten člověk si to pamatoval. V naší republice prostě je furt zvíře braný jako věc, že jo. Takže prostě já si tady pořídím zvířátko, mám ho v paneláku, dám za něj x peněz, ale to zvíře mě omrzí, děcka se o to starat nechtějí, já na to nemám čas, tedy když to půjdu někam vracet, jo, nebo bych to měl dát do útulku, za to musím zaplatit, no tak proč, naložím to do auta, zajedu tady do lesa, nebo někam na parkoviště, tam to prostě odhodím, prostě jako kus hadru, prostě a přijedu domů a to, ty lidi nemají srdce, prostě jsou k tomu zvířeti, jako by byla věc prostě vzít, zahodit, prostě když se mi ho znelíbí, tak si s ním utřu nos jako s kapesníkem, šup, vyhodím ho z okýnka, zavřu, odjedu a jedu pryč.